just levitate. Telefony. V dnešní době už neznám nikoho, kdo by je nepoužíval. A proč taky ne? Ulehčují nám život svými aplikacemi o městské hromadné dopravě nebo třeba o počasí. Ale zejména v poslední době se na nich rozvinula těžká závislost. No jak asi vypadá život těchto lidí? Nic, sedím doma. A ty? Já jsem u kamarádky na návštěvě. A u koho? No přece u tebe! Ano jo, vlastně. Tak to vidíte, používají telefony naprosto všude. Buď v MHD, nebo třeba i v nákupních centrech. Ale co si budeme povídat, já vypadám dost podobně. Milí žáci, otevřete si učebnici na straně 39 a začněte s cvičením číslo 7. Slečno, co to tam máte? Nic. Nic, no tak dobře, pokračujem. A dokážete si představit, jak by vypadal život bez telefonu? Já teda dost těžko. A nyní budeme pokračovat na straně číslo 9 s cvičením číslo 7. Takže 4 plus 10 je... Slečno, co to tam máte? Nic. A líbí se vám tato podoba světa bez telefonu? Jestli ano, tak mi to napište dolů komentářů a jestli ne, tak napište, proč se vám to tak nelíbí. A tímto se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, který vyjde další neděli. Tak ahoj. You've